Dobrý den, tady je Tomáš Jirkovský Remax. Zdravím vás z městečka u Křivoklátu. Městečko je malá výzka v údolí Rakovnického potoka a naše kancelář tady nabízí rodinný dům 5+1. Dům má novou fasádu, opravenou střechu a vevnitř je komplet po rekonstrukci. Pojďte se podívat se mnou. Vchodovými dveřmi vstupujeme do chodby, kde doprava se jde do spodní kuchyně, vlevo potom jedno sociální zařízení a v malé kotelnice, která má vlastní vstup i z ulice, kotel na tuhá paliva. Další místnosti přízemí je bývalá kancelář. Po schodech se dostáváme do druhého nadzemního podlaží, kde máme velký pokoj s přípravou na kuchyň a špajskou. Další sociální zařízení, kde za rohem je ukrytý sprchový kout. Poslední místnosti tady je obývací pokoj. V podkroví potom, které je zateplené, jsou dvě ložnice. Dalším novým prvkem, kromě fasády, je i udělaná izolace ze strany silnice. Pozemek u domu obsahuje malou zahrádku, dvě parkovací stání a garáž s dílnou. Garáž je prostorná s připravenou montážní jámou, což pro kutily může být užitečný. Za garáží potom navazuje prostor malé dílny.